Euregion Egrensis je organizace združující 67 měst a obcí v našem kraji a Tachovsku. Sídlo má v Karlových Varech a nabídku Chebu na přestěhování nevyužije. V Sokolově 20. června konaná valná hromada Euregia Egrensis odmítla nabídku města Chebu na přestěhování sídla z Karlových Varů. Dá se říct, že při hlasování nebyla tato myšlenka podpořena členy valné hromady. Důvod? Důvodem bylo to, že měl končit údajně, nebo končí nám všem za čtvrt roku mandát, přijde nová zastupitelstva a bylo to bráno tak, že je to tak závažný bod nebo tak závažná změna, že by o tom se k tomu měla vyjádřit už nové vlastně složení prezidia i valné hromady. Tyto důvody považují v Chebu za zástupné a odmítají je. Nesouhlasím s tím, protože si myslím, že město Cheb tuto nabídku podalo již před rokem skoro, to znamená na valné hromadě v začátkem listopadu, pak o tom bylo intenzivně jednáno, proběhla už jedna valná hromada mimořádná k tomuto, tato byla vlastně druhá a do té doby jsme nabídli tři objekty, které si myslím, že byly ve velké kvalitě. Ten poslední si myslím byl velmi reprezentativní ve srovnání s dnešním jednatelstvím a za velmi lukrativní cenu. Město nabídlo 200-metrový nebytový prostor přímo na Chebském náměstí s tím, že nebude požadovat nájemné. Euregio by hradilo pouze náklady spojené s užíváním, především energie. Takže si myslíme, že tam je skoro pětkrát méně nákladů, což v našem rozpočtu je někde vidět. To znamená, tam je rozdíl skoro 4 miliony korun. V Chebu se myšlenky na vrácení Euregia do města nevzdávají. Další kolo proběhne na podzim. A starostové budou opět zvažovat nabídku na přesídlení.